Rostoucí náklady cen a energií dopadají také na školy. Právě proto město Mladá Boleslav schválilo finanční příspěvky pro základní a mateřské školy. Více příspěvků je pro jednotlivé školy různá a odpovídá aktuální situaci. Finance však cílí i na další aktivity. Ty finanční prostředky v tuto chvíli jsme poskytli na to, aby mohly být ve školách psychologi, psychologové, kteří tam jsou důležitý, pak tam jsou finanční prostředky na takzvanou primární prevenci. To znamená, to jsou akce potom, kde ty děti dostávají nebo mají možnost se účastnit v určitých akcí, kde jim například v městská policie předvádí některé nebezpečí, kterým můžou hrozit, aby na ně byli připraveni. Takže to je prostě v rámci podpory, řeknu, nějaké prevence kriminality a zároveň prostě lepšího fungování školství. Město bude od září zřizovat také školu pro vzdělávání ukrajinských uprchlíků. My jsme museli zřídit de facto nějakou kapacitu pro ukrajinských dětí, které tady budou dočasně. Ten počet, který jsme připravili, tak je zhruba 300 a udělali jsme to tak, že jsme zřídili prakticky jednu jakoby novou menší školu, protože jsme nechtěli i ty ukrajinské děti dávat do tříd, který máme a to z toho důvodu, že jsme nechtěli navyšovat počet dětí ve třídách. My se snažíme už několik let snižovat počty ve třídách tak, že si myslíme, že třída, když má menší počet dětí, tak samozřejmě ta výuka je jednodušší, kvalitnější a proto jsme to nechtěli jakoby zhoršovat tím, že tady máme dočasně děti, které jsou ze zahraničí. Co se týká vývoje cen energií, sleduje město aktuální situaci a je připraveno školní zařízení ve své gesci finančně podpořit znovu, pokud to bude potřeba. Bohumil Horáček, první Boleslavská.